Mým dnešním milým hostem je pan Gerhard Knop. Pane Knope, vy jste lektorem a konzultantem společnosti Franklin Covey. My jsme dnes na velké konferenci společnosti Franklin Covey, která má téma bez bolesti není růstu, a nebo co nás čeká. Jak vy vnímáte současnou situaci v ekonomice, na trhu práce, ve firmách a co si myslíte, že nás čeká? No tak my děláme jako Franklin Covey konferenci s tím cílem, aby jsme inspirovali lidi, aby jsme je vlastně připravovali na to, co nás čeká a co si myslím, že nás čeká, nebo spíš se děje, tak je vlastně to, že z mýho pohledu si všichni moc dobře uvědomujeme a já to vidím ve firmách, ve kterých se pohybuji, že už nestačí to, co stačilo. Že Česká republika už není to, co byla. A že je potřeba se na to dívat jinak a začít tu republiku, když to nadneseně řekneme, trošku jinak. No a to, co se děje, je z mého pohledu loňský rok. A já jsem loni začal sledovat sebeuvědomění. Sebeuvědomění lidí a sebeuvědomění firem, že se fakt něco děje. Že to fakt je potřeba jako přemýšlet trošku jinak, trošku to myšlení změnit a dělat něco jinak. Jo. Takže to si myslím, že to je to, co zahrnuje všechno. Jestli je to ve finále to, že někdo automatizuje a proto se mění pracovní trh, nebo je to kvůli tomu, že začínáme používat AI a zrychlují se některé procesy, to bych řekl, že je jako detail. To, co já dneska vidím, je to, že čím dál tím víc firm si uvědomuje, že musí změnit opravdu ten svůj třeba obchodní model, výrobní model a tak dále. No a mnohdy na to nejsou připravení. Nejsou na to připravení tím myšlením. A to je ten důvod, proč vlastně jako Franklin Covey společně teda s tou mojí firmou Leadership Synergy Community děláme tyhle ty konference a snažíme se inspirovat těma příběhama a nebo tím jiným vidím světa typu filozofickým manažery a elity těch firm, aby prostě šli tím správným směrem, který vlastně nevím, jaký je. Že? Vy jste zmínil potřebu změny ve firmách. Jaká byla situace nebo jak... Co by se mělo změnit? V jaké situaci byly firmy před změnou a v jaké situaci měly být po změně? Já bych to řekl tak, že jsem měl to štěstí, že jsem byl v progresivních firmách jako zaměstnanec. Česká spořitelná, Transformace, Vité Automotive v Nejtku, velmi progresivní, inovativní firma. A myslím si, že nikdy jsme si nemysleli, že vlastně to umíme. Já jsem rád, že dělám s firmama, které vlastně mají tohleto myšlení. Jo. Ale těch firm, které se domnívají, že vlastně jsou na vrcholu nebo že to umí, je pořád extrémně velké množství. A to si myslím, že je stav, ve kterém byla Česká republika ještě 2, 3, 4 roky zpátky. Řekl bych trošku na myšlenosti. Občas, když mluvím se speakerama, protože jsem letos vlastně pořádám druhou konferenci a mluvím s těma speakerama, tak v zásadě to vidí i oni. My si vlastně nezasloužíme jako Česká republika to, kde jsme třeba byli před 5-10 lety, že jo? Protože ono to jako hodně přišlo samo, že jo? Hodně toho se vydřelo, hodně skvělých lidí a tak dále, ale trošku jsme usnuli na vavřínek. A teď nás začínají předbíhat jiný státy a vlastně my na to nejsme připravení, protože jsme to zjistili, až když nás předběhli. Jo? A to je to, co si myslím, že byla Česká republika a hodně firem před, řekněme, před covidem třeba, jo? A nebo těsně po covidu. Domnívali jsme se, že to stačí. A zjistili jsme, že to nestačí. A to, co nestačí, je to, že i občané, i jako zaměstnanci nebo lídři hodně málo dáváme do, řekněme, spolupráce, do slaďování očekávání. Hodně málo dáváme do, já nechci říkat vzdělávání, ale spíš rozvoje těch lidí tak, aby vlastně byli flexibilní a měli to myšlení nastavené tak, že prostě jsou připravení na ty změny. Ať budou jakýkoliv, protože to je o přístupu. Jo, takže pro mě je důležitý, že jsme schopni vlastně v těch firmách nabízet slaďování těch týmů, nějaký synergický spolupráce mezi těma lidma, změnu myšlení.
A to si myslím, že vlastně tam jsme nebyli před 2, 3, 5 rokama a že to dneska vnímám pozitivně, že se o tom hodně mluví a že se to dneska obrací. Jakou roli v těchto procesech hraje Franklin Covey? Já jsem přesvědčený o tom, že Franklin Covey hraje velmi důležitou úlohu v tom, že se nesnažíme zaměřovat na odškolení školení, když to takhle budeme zjednodušovat, byť to je samozřejmě důležitý, ale zaměřujeme se na změnu kolektivního chování, zejména ve vedení firem, ale vlastně kolektivního chování v té firmě, protože když nahoře se změní to kolektivní chování, tak to velmi rychle propadá dolů. V tom si myslím, že je specifikum v tom smyslu, že se snažíme dělat dlouhodobý projekty a dlouhodobý dopady. To znamená, vlastně pro nás je radostí, když se tady setkám s firmama, kde působím třeba 5 let, a 5 let vlastně vidíme nějaký posun. Možná to nejsou mega kroky, ale člověk vidí mega kroky ve změně myšlení a zatím jdou právě ty drobné zlepšení v těch výsledcích, anebo v procesech, anebo v komunikaci a tak. A to si myslím, že je specifikum Franklin Covey, že know-how a to, co vlastně Stephen Covey, řekněme, vlastně tady nechal jako to know-how, tak se hodně moc zaměřuje na to, aby ty lidi chtěli spolupracovat, chtěli na sobě dělat. A vlastně není to s cílem toho, že za 3 týdny nebo za 3 měsíce něčeho dosáhnu, ale vlastně primární je dlouhodobý výsledek a primární je, aby prostě ty lidi na tom pracovali dlouhodobě, aby prostě to neskončilo nějakým 3měsíčním projektem, který potom nějak vyšumí nebo třeba nevyšumí, ale vlastně nejde to dál, ale aby to bylo kontinuální změna chování, kolektivní změna chování a vlastně transformace myšlení. Jo, v tom si myslím, že je to specifický, dělá to určitě hodně firem, určitě s velmi dobrými úmysly, určitě i s velmi dobrou kvalitou. Myslím si, že my se zaměřujeme hodně na to vnitřní. Jo, to znamená, aby jsme získali toho člověka, že chce tu změnu. Jo. Kdyby jsi měl na konkrétním případu ukázat, jak fungují, nebo možná jak funguje filozofie Franklin Covey, protože to nejsou jenom procesy, postupy a změny chování, ale mohl bys se třeba zmínit některý z těch dlouhodobých projektů, kam se zákazník posunul od bodu A třeba do bodu B? Tak na začátek můžu zmínit svůj projekt, když jsem řídil firmu, kde vlastně my jsme si vzali jako hodnotu důvěra, jako tu hlavní. A když to člověk neprožije, tak to v zásadě vlastně neumí ani popsat. Takže absolvovali jsme seminář důvěra a vlastně ta důvěra byla s náma. To znamená, ty lidi vyžadovali důvěru a my jsme ji dávali. A tím jsme vlastně extrémně posilovali zapojení těch lidí a zároveň vlastně tu spolupráci mezi nima. Jo, a tam vlastně, když jako to velmi jednoduše sobecky nazvu, tak my jako ředitelé jsme měli třeba 10 hodin týdně víc času. Jo? Velmi jednoduše. A pak samozřejmě, co s tím uděláte. No, a když vezmeme ty projekty, které dělám už jako, řekněme, podnikatel nebo osoba samostatně výdělečně činná, tak člověk to vidí. Vidí to, že vlastně v těch firmách je odvaha vlastně řešit ty vnitřní problémy. Tady to zaznělo, že se nějaká firma zbaví lidí, kteří tam hodnotově nepasují. Tím, že se zbaví těch lidí na základě vlastně důvěry, že můžu mluvit, že to můžu říct nahlas, tak vlastně posilíte angažovanost těch ostatních. A nebo prostě vidíte, že se změní komunikační kanály. Jo, zase prostě můj klient v kombinaci mentoringu a facilitace seminářů, tak vlastně významně posílíte ty interní komunikační kanály. Ne tím, že jich je víc, ale tím, že zapojíte víc lidí do toho, jaká je agenda, jaký je cíl, kdo tam vůbec má být. A vlastně tohle všechno hrozně zrychluje ta důvěra a třeba tohleto hrozně zrychluje rozhodování. Hrozně to zrychluje řešení problémů. Ve finále vy vlastně zjistíte jako ředitel, že o některých věcech ani nevíte, že se vyřešily. Což je bomba, že jo? Protože jdete vlastně v tom průmyslu, jdete na tom, že máte někde nějaký seznam toho, co se řeší, že jo? A škrtáte si to, že jo? A vy se dostanete do kultury, že vlastně ani nevíte, že se to stalo.
Jo? A další věc je, že vlastně se vymýšlejí se, my tomu říkáme třetí alternativy, já tomu často říkám i synergický řešení. A vlastně ty lidi jsou v šoku, co se dá jako vymyslet, když jsou nastavený do toho stavu, že vlastně oni to můžou tvořit. To znamená, oni tam jdou s nějakým návrhem, oni mají nějakou představu o tom řešení. Ale pokud jsou připravení na to, že můžou změnit to řešení jakkoliv, tak jak se jako dohodnou, tak vlastně vymýšlejí neuvěřitelné řešení, krásné řešení. A zase to, že podporuje to zapojení, tu angažovanost a tak dále. A to já prostě vidím u klientů, kde prostě nějakým způsobem jsme prostě třeba půl roku, rok, tak prostě to se děje. A děje se ta radost a na pozadí je ten výsledek. Já vždycky říkám to na tyhle ty otázky, že na začátku toho, když jsme začali spolupracovat jako firma s Franklin Covey, a to se snažím i jako říkat potenciálním anebo svým klientům, tak já jsem z financí. Takže vlastně na začátku vždycky říkáte, tak to je investice, co z toho dostanu. Takže chcete vlastně nějaký KPI, nějaký výsledek, ale když to žijete, tak už ho nepotřebujete. Jo, za dva roky vy nepotřebujete potvrdit, že je to lepší, že vy to žijete. Jo, takže vy to jako vidíte. Jo, vy jako vidíte, že děláte plán investic, který je lepší. Protože předtím jste se hádali o milion nebo o milion euro, ale dneska už vidíte, jak ty lidi to připravujou. Takže já, když jsem to viděl, tak prostě 3-4 roky zpátky by to nestálo 200 tisíc euro, ale 300. A vy už víte, že dostanete návrh na 200, ale vy nemáte úsporu 100 tisíc. Vy už máte to nový řešení za 200 a vy víte, že je to levnější. Protože to žijete s nima, že jo? Takže a vidíte tu radost z toho, že je tam nějaká ta třetí alternativa. Tak, jo? Takže je to vidět ve výsledcích, je to v dlouhodobém kontextu, ti, co tady dneska vystupovali, tak to potvrzují i na tvrdých výsledcích, jako jsou zisky, obraty a tak dále. Ale vy to prostě žijete, vy to cítíte a vy to víte. Jo? A jestli pak to bylo, že jste se zlepšili o 100%, jestli to bylo z 30 nebo 50% díky tomuhle, koho to pak zajímá, že jo? Zajímá pak už ten výsledek, že jo? Vy jste zmínil, že řada českých firm byla nezdravě možná sebevědomá nebo možná i namyšlená na ty úspěchy, které měly před covidem. Když pominu tu stávající situaci, která plyne z navýšení ceny energie, situaci na trhu práce, co měl být ten hlavní motor změny tak, aby firmy dokázaly uspět v dlouhodobém hledisku do budoucna? No, já jsem vlastně o tom mluvil na workshopu, který jsem vedl. Jo. Já jsem měl obrovskou kliku, že jsem dělal s nadřízenými, kterými dávali důvěru. A vlastně díky tomu jsem důvěru dával i já. A vlastně jsem to považoval za normální. Jo. Takže pro mě to bylo normální. Ale vidím dneska, že to není úplně normální. A já jsem přesvědčený o tom, že vlastně zapojení lidí, změna myšlení, otevřenost tomu, že vlastně já můžu něco ovlivnit i s tím rizikem, že něco pokazím a že to nebude mít vždycky dobrý výsledek, tak to je prostě to klíčové. A ta jako interní komunikace v tom, že ty lidi spolu mluvějí, ať už se jakkoliv, řekněme, hádají z pohledu venku, kultura zpětné vazby, já tomu říkám, tak vlastně to si myslím je to, co přinese ty výsledky. A já si myslím, že, a vždycky to říkám, ty inovace se nedají dělat bez firemní kultury, kde je zpětná vazba a kde je spolupráce a synergie a důvěra. Mm. A jestli jdeme do období, který nevíme, jak bude vypadat, ale víme, že bude kritický v tom, že bude potřeba inovovat, tak prostě kdo nebude inovovat, tak ten zanikne. A inovovat se nedá v tvrdě direktivně řízený, negativně myšleno firmě, jo, protože jsou i direktivně řízené firmy, které nemusí nutně být jako negace, tak vlastně ten prostě prohraje, nebude mít šanci. Prostě to první, kde ta firma prohraje, je, že tam ty lidi nepůjdou, kde ta generace Z nebo Alfa prostě do té firmy nepůjde. Tak s kým to budou dělat? Jo, takže jo, tam si myslím, že změna myšlení, ta interní komunikace a to zapojování lidí a důvěra prostě mezi nima je
ten lék, byť to vypadá jako softová věc, tak je to těžce, těžce finančně vyjádřená záležitost. Jak říkám, já jsem původem finančák, jako, takže jako, tak nějak umím si ty věci spočítat, v zásadě skoro všechno, že jo, ale tohle si myslím, že se dá taky spočítat. Pane Knope, já mám na vás poslední otázku. Bavili jsme se hodně o tom, co by měli dělat firmy, ale co by měli dělat lektoři, co byste měl, co víc sám cítíte, co byste měli dělat vy, abyste dokázal uspět a být konkurenceschopnější třeba další 5, 10, 15 let? No, my jako lektoři se taky musíme přizpůsobovat trendům, že jo? To znamená určitě do budoucna bude víc online, ještě víc než je. Určitě si myslím, že já bych chtěl, aby jsme nějakým způsobem dokázali přesvědčit naše studenty, jestli vůbec to takhle říkat o dospělých, že to celoživotní vzdělávání má smysl. A vlastně já říkám vždycky, že stačí jedna věc, aby lidi četli. Takže jedno, jestli audio, jestli je to video rozhovor, nebo je to knížka z papíru. Tak vlastně to si myslím, že je naše role, protože jsme schopni na těch seminářích ovlivnit desítky, stovky, tisíce lidí a pokud vždycky nějaký procento z nich na sobě začne pracovat, tak je to dobře. No a to platí i pro nás, že jo? To znamená, jako já vždycky říkám, prostě já nedělám semináře, které jsou po každý stejný. Prostě nemůžou být po každý stejný, protože za půl roku je jiná situace, řešíme jiný případy. Znamená, my na sobě samozřejmě taky pracujeme, že? Samozřejmě taky čteme, samozřejmě taky se dohadujeme a dáváme si zpětné vazby. A to je to, co děláme my lektoři, protože víme, že ten svět se posunuje a že i my se mu musíme přizpůsobovat. Pane Knope, já vám děkuji za velice zajímavý rozhovor a přeji vám co nejvíce spokojených klientů. Jo, moc krát děkuji.